Už je to víc než 50 roků, co budovliští Dinaré se začali scházet, aby si zaspívali po dobrém víku a později i při slavnosti, při hitostách a jak si nadějně hoši vydržte, tak je 10 rádků. V roku 1975, kdy byli v Kudlovicách založeni folklorní soubor písně a tanců Lůžka, za mužský zbor stal nepodmyslitelným článkem všech lůžkarských vystoupení a tematických večerů. V té době rady místních sporistů rozšířili zpěváci z okolních vesnic a mezi nimi i vynikající nezapomenutelný slovácký tenor Antonín Čevela, solista Staňkova Hradišťanů a později Lůžky. I přes náhle ukončení činnosti folklorního souboru Lůžka v roku 1998 mužský sbor nezanikl a dále se podílá na udržování lidových tradic obcí. Ať už je to každoroční fašanková obchůzka Martinské hory nebo nové zavedené setkávání pěveckých sborů a folklorních souborů, medové zpívání, pravidelné organizování mužským sborem v areálu Chalupy, Strmenských, organizačním vedoucím mužského sboru v Kudlovici je Zdeněk Škrabal, je tady? Je na mostu, tak by se ukázal. Hudební úpravy a násvik zajišťuje Staňa Gabriel. Je to primář, můžete známe, který musím určit velký potes. Vím všem vám štěstí zdraví budu zpívat. Vánoce, Vánoce, skoro vy budete, další pesnička. Bude-li zima, bude mráz, bude další pesnička. Ztratila se nám z komory, další pesnička. No a co to znamená vedle nového? A koleda nám stala. Takže přátelé, máte prostor a klidně, když tady ti diváci vydrželi, a to chce jít doma, ti jde domů. Když tady ti diváci vydrželi, tak zpívajte, vítajte na Horňásku a jsme rádi, že jste k nám dojeli. Yeah.